Čau lidi, zdraví vás Domolus při Shakes and Fidget! Jo, už je to 10. let's play a založil jsem si na mezinárodním světě 5 jsem si založil nový server, teda novou postavu, jmenuje se, já se nejdřív dám hospodu a pak vám ukážu, jak se to jmenuje. Moje postava se jmenuje Domolus.cz Play, na tom budu rád a dám si to, že točím hry točím hry Hero Zero, to už jako moc netočím. A taky, že tam dám Shakes and Fidget. Tak pardon, že jsem to nemluvil ještě při tom, jak jsem psal, protože já neumím mluvit a přitom psát. A to je všechno. A hele, už mám hospodu. Wow. Tak rychle mi to ještě neubývalo. Při let's play ztrácíte při videách ztrácíte to se mi ještě nestalo. To se mi ještě nestalo. Hospodu nemůžu. To je nemožný. 490. Tak, a počkáme. Jinak už z jiného Shakes and Fidgeta, z minulého Shakes and Fidgeta zlepšili ty obrázky na těch cestách, jak jste. Máte to prostě takhle krásný. Má to už jako kontrast hezčí a všechno. Tak. Sní slávy. Schválně, jestli najdeme démonka. Démonko. Pa. Okay. To je asi nějaký fake? To je fake. Kámo. To je 100% fake. Tak tady démonka nenajdeme. Tady jsem zatím já a koukneme se na první pozici. Jenom tak rychle a pak dáme hospodu. Level 22. Tak a ukážeme vám něco novýho. Teda ukážu vám něco novýho. Co je tady? Máme uložený souboj. Jo. A pak můžete někde tady udělat, že se kouknete na ty svoje souboje. Tak prodáme a vyděláme si. Tak, dej mi money. Yes. Takhle se rychle bohatne. Money. Tak. Koukneme se, jak dlouho natáčím. Musíme to stihnout do 10 minut. Už točím 4 minuty. Musím vám ukázat úplně všecičko. Takže jdeme na svět 16. Takže už jsme na světě 16. Jinak teďka mi už dochází, teďka já už jsem měl hospodu, protože už jsem 5krát to točil a vůbec se mi to nepovedlo, nemělo to žádnou energii, bylo to prostě bez ničeho a takovýhle věci, nemělo to vůbec šťavu, bylo to strašně dlouhý, mělo to 45 minut
A jinak já mám na počítači 3 hodiny a 39, už 40 minut večer a jak si protočíme dneska? Já to musím střihnout, protože se mi to jinak laguje. 1673 zkušenosti. Vážně. Libový. Ding. Jak jsem úplně dlouho za tuhle postavu nehrál. A vůbec už ani nevím, já nevím, co je to uložit souboj. Protože mu řekneš, hej kamo, tady vidíš, já ti, ne, počkat. A co to znamená to uložení soubojem? Tak, ještě jsem to zatím nezjistil, ale budu to stále zjišťovat. Ahoj, hledám lidi do cechu. Gogos Fans 2015. Já se vyloučím z cechu, se vyloučím, vyloučím se z cechu a založím nový cech, který mám i na světě 18. Pustit cech. Ano. Klik. Tak. Založíme cech, který se bude jmenovat. Počkej, co to tady je? Pošta? Šám pošta Shakes and Fidget. Předmět 0, Gogos Fan. Pozvání do cechu. To je totálně starý. No, to je úplně všechno takový starý, nepřečtený ty věci. No, tak založíme ten cech. Jmenuje se to Windows, YouTube, SFG. Takhle se jmenuje můj cech. Tak, pište mi na Cepej a jdeme se kouknout na svět 18. Takže jdeme na to. Tak zrušit. Jinak tuhle postavu už mám strašně moc dlouho a ukážu vám, že vám nekecám, jak se jmenuje ten cech. Úplně stejný, jako na světě. Windows, YouTube, SFG. Tak, pište mi na Voxíka na světě 18. Oboje dva servery vám, teda spíš na světě 18, aby jsme byli silnější, vám dám odkaz, abyste si mohli hnedka kliknout a připojili byste se na to a pak byste mohli prostě hrát a připojili byste se ke mně do cechu. Hledám od půlky mýho levelu, od levelu 26 až výše. Tak. Já neumím češtinu. Tak víte. Level. Tak. Uděláme takhle rychle. No a moc rád bych byl, kdybyste se připojili ke mně do cechu buď na světě 16 nebo i 18. Tady jsem ještě hospodu nedělal. To je 20 minut. Takže to ukončíme na světě mezinárodním 5. Takže právě teďka točím 9 minut a 13 vteřin, jestli to dobře počítám. A při tomhle let's play by jsem vám chtěl ještě jednou zopakovat, jestli byste se, prosím vás, připojili buď na svět 18, nebo na svět 16, a pište mi na Cepého na světě 16, dávám to do popisku, a na Voxíka na světě 18. To by bylo pro tenhle let's play všechno, tak se s vámi loučím. Čau!